Tak, společně se podíváme na vysílačku Yeti DS16 v aktuálním firmwareu a v aktuálním vybavení. Co se týče toho panelu a toho karbonu, tak to je můj výmysl. Originál samozřejmě vypadá jinak. Já jsem si to jenom přizpůsobil k obrazu svému. To můžete v podstatě udělat kdo chce. Tak, zapneme vysílačku. Ahoj, tatínku. To nás může přivítat krásně. A teď se podíváme na to ovládání. To ovládání je klasický, tady není co vymýšlet. Já to mám udělaný takovým způsobem, trošku si to přizumujeme, ať to vidíte. Tak, já to mám udělané takovým způsobem, protože to je pro vrtulníky, že na levé straně mám ovládání motoru, takže tady mám autorotaci, tadyhle. Tady mám zapnutí, vypnutí, respektive zajištění motoru a tady mám jednotlivý letový režimy. Tak, když se na to podíváme, tak docela sympatická věc je telemetrické hlášení, respektive hlasové hlášení. Takže zapneme normál, tady vidím, že letový režim je normál, což já vím i tímhle s tím přepínačem. Teď mám idle 1 a dolů mám idle 2. A ještě jsem si udělal jeden letový režim, samozřejmě spustily se mi stopky, tady vidíte, a na velmi nízké otáčky, takže to je když lítám s vrtulníkem, třeba konkrétně Goblin 700, tak lítám na 6 článek, tak lítám takzvaný režim nízkých otáček, což je nějakých 1300 otáček. Idle 2. Jo, idle 2. Idle 1. Normal. Autorotace. Tak a já mám tady ještě jednu věc, tady vidíte, že je tady vypnuto. Což znamená, je zajištěný motor, takže to, co já teďka dělám, tak stejně by se neroztočil rotor, protože tady vidíte, že je vlastně vypnuto, respektive zajištěný motor. Na to mám tenhle ten přepínač, já se odsvaknu a tím zapnu motor, respektive odjistím. Pozor, motor je odjištěný. No a teď samozřejmě, když vypnu autorotaci, jo, dám idle 1, nebo normál, tak se mi začne roztáčet. Takže já když přistávám, pomocí autorotace vypnu motor a ještě udělám tohleto. Motor je bezpečně zajištěný. Takže vím, že se nemůže nic stát, že kdybych omylem si přepnul, tak v podstatě se mi neroztočí. Tak to je tohleto. Když se na to podíváme dál, tak jak vypadá ta obrazovka, můžeme si to trošičku ještě zazumovat, ať to vidíme. Tak, ta obrazovka. A obrazovka vypadá následovně, nahoře vidíte sílu, signálu a takovéhle informace. Tady si můžete udělat v podstatě co chcete, jakkoliv si to můžete zvětšit, zmenšit. Já teď jediný, co je pevný, tak je ten obdélníček říkající, co je za model, jestli je zapnutý, vypnutý motor, respektive zajištěný a koliká ta strana je. Takže to je první strana, tady mám stopky, nějaké ptákoviny, mám tady anténu, takže síla signálu, kvalita signálu, mám tady otáčky rotoru, kapacita baterky, napětí pohonných baterek, teplota backu, fetu, blablabla. Tak, pardon. Tak, my si ukážeme, když už jsme u té telemetrie. Já si zapnu teďka vrtulník a hned uvidíte, jak se chová vlastně telemetrie. Spárováno. Tak právě jsem připojil. První, co vidím, anténa, super. Pozor, nemáš nabité baterie. A připojil jsem nenabitou baterku. Pozor, já se vypnu teďka to hlášení, aby mě to teďka nerušilo. A já mám nastaveno, že lítám 12 článek, takže to musí být prostě po 47, po 46,8 V. Aktuálně je to 45 V. Což znamená, už při zapnutí to na mě hlásí, zesílíme, abyste to slyšeli. Pozor, nemáš nabité baterie. Prostě jsem zapojil špatně nabitý baterky. Takže je vypojím a připojím nabitý plně. Tak. Ztráta signálu. Signál už naběhl. Všechno v pohodě. Teď chvilku počkáme, než začne vysílat telemetrické data. Začne se rozsvítit. A tada! 50 V. Jo? Takže 12 článek plně nabitý. Co my tady vidíme aktuálně? Napětí přijímačových baterek 7,2 V může být.
síla signálu na anténě 1, na anténě 2 na přijímači a kvalita signálu. Maximálně 9 hodnota, minimálně samozřejmě 0. A když bude síla signálu, dejme tomu na této anténě 5 a na této třeba 6, pořád může být kvalita signálu 100%. Jo? To je jenom kvalita signálu nezávisí na síle signálu. Samozřejmě je asi větší pravděpodobnost, že ten signál nebude tak dobrý. Tak, tady uvidím otáčky motoru a kapacitu spotřebovanou. To jsou věci, které mě tady zajímají. No a tady potom vidím teplota beku, teplota regulátoru, maximální dosažený proud motoru během letu, takže když přistanu, tak se můžu podívat, kolik byl maximální proud, kolik byl maximální příkon, jaký byly nejnižší napětí baterek, což znamená, když přistanu, tak se můžu podívat, jestli ty baterky jsou v dobrém stavu nebo už odchází samozřejmě. No a tady je maximální napětí, maximální proud beku, takže v tohle chvíli vím, jak moc byly zatíženy ty serva. Takže když já je zatížím rukou, no, teď jsem to trošku přehnal, takže teď maximálně, když přistanu, tak řeknu si, aha, maximální vlastně proud na beku, ty serva a tak dále sežrali nějakých 12 ampér. Jednoduchý jako facka. Vidíte, že si to můžete přepínat buď tímhle, ale samozřejmě, já to odzoomu trošku, když to budu držet v ruce, tak vy můžete přepínat i taky pomocí toho, že budete takhle otáčet a protože držím, že jo, a když to držím, tak nechci tady šahat na nějaký kniply, tak jenom si můžu cvaknout, můžete si tu citlivost nastavit, jak chcete, jo. Já tady mám další věc, a když to zesílím, tak když takhle držím vysílačku, jo, mám ji opřenou o ruce, tak jenom když takhle pohnu, 0 mAh, tak mi to řekne kapacitu. 0 mAh, jo, takže já lítám, jenom pohnu si 0 mAh, a vlastně v tu chvíli on mi přeříká jakoukoliv hodnotu chci, nebo víc hodnot, které chci. V tuhle tu chvíli mě zajímají jenom kapacita během letu, tak já prostě, když takhle pohnu, 0 mAh, tak mi to řekne 0 kapacitu. mAh, Můžete si to nastavit, jak citlivý vy budete chtít. 0 mAh, Jo, tak. To je jenom co se týče telemetrie, že opravdu je hodně integrovaná dovnitř. Tak, ty akcelerometry v podstatě nevím o dalším využití ve vrtulnících. V těch kvadrokopterách dá se to podle těch akcelerometrů vyloženě řídit, ale mně se líbí to používat jako ovládací prvek. Může mi to přeříkat stopky, cokoliv, je to v podstatě, nastavte si, co chcete, pokud vás to bude zajímat. Jo, přijde mi to docela sympaticky, když můžete takhle přepínat ty obrazovky. Tak, to je co se týče té telemetrie. Samozřejmě ty stopky můžou být větší. Já když se podívám do toho menu, tak mám nějaké hlavní menu a pak je nějaké základní menu. To uživatelské menu vy si můžete tady pomocí tlačítka upravit. Z toho kompletního menu vytáhnout jakoukoliv věc chcete. Mě aktuálně zajímají pouze tady tyhlety, takže víc nepotřebuju. Já vám ukážu jednu věc, já dám do toho základního menu a půjdu do údaje na hlavní obrazovce a stopky si zvětším. Ano. A můžu si zvětšit cokoliv, to je jedno. A teď to vypadá takhle. Stopky velikánský, můžete si změnit pořadí a tak dále. V tuhle chvíli už nám přibyly samozřejmě třetí obrazovka. Jo, takže vy si s tím můžete opravdu hrát velmi, velmi neomezeně. Tak já jdu do toho uživatelského. Podíváme se pro vrtulníky, co nás zajímá. Nastavení gyra. Mám tady 2 gyra, gyrovrtulky a gyrorotorové hlavy. No a mám tady nějakou výchozí hodnotu a potom mám ladění, což znamená, já tady mám nastavený, můžete si nastavit, co chcete, ale já to mám nastavený tady, že mám tady ovládací prvky, tímhle s tím, protože tady mám vrtulku, mám mod 2, tak tímhle s tím mám zisk vrtulky, si můžu ladit, plus minus 20%, jo, a tohle je zisk hlavy, protože tady mám cykliku, zase plus minus 20%. Můžete si prostě dát jakýkoliv prvek chcete, můžete si dát klidně i tyhle tahový, je to úplně jedno. Když jsme u toho, tak jakým způsobem se to dělá, abyste viděli, je to opravdu jednoduché. Tak, budu chtít ladit vrtulku, ale tím tahovým přepínačem, dejme tomu, a tady tím vpravo. Tak jdu sem,
řeknu si tak, ladit ho budeme něčím jiným, tak řeknu vymaž, a on mi se mi zeptá čím, tak já jenom s tím pohnu, cvak, jo, to je ono, OK, no a teďka vlastně si s tím hraju. Zjistím, že je to opačným směrem, než bych chtěl, že nahoru to přidává, dolů to ubírá, abych to chtěl obráceně, tak se na to podíváme, reverse a je to. A je to obráceně najednou. Jo, já to zase vrátím zpátky, abych to mohl používat. Takže pohnu si tímhle prvkem, cvak, je tam, OK, zkontroluju, přidávám, ubírám, středová poloha je na pípnutí, takže já vím, kde je středová poloha. Tak, to je gyro. Jednoduchý, můžete si s tím tady hrát do aleluja, nepřeberně možností. Podíváme se dál. Dvoje Expo, to asi znáte, já tady mám na tomhle přepínači, takže mám tady Expo cykliky celé, kompletně 20%, 30%, zde to vidíte, křídelka, výškovka, a tady mám na vrtulce 15%, 25%. Když se budeme chtít podívat, jak to vypadá na té výškovce, to vypadá takhle. Jo, tady vlastně vidíte krásně grafický průběh. Křivky funkcí, křivka motoru, můžeme se podívat, jaké tam jsou křivky. Máme konstantní, 3bodová, 5bodová, 7bodová, 9bodová. A teď jsou tady speciální křivky předpřipravené. Samozřejmě si můžete vytvořit jakoukoliv budete chtít vlastní. Tohle jsou jenom přednastavené hodnoty. No a vlastně tady vidím, že teďka mám 25% v autorotaci. Když bych přepnul, normál je 65%, idle 1 72, idle 2 78, autorotace. Jo, a díky tomu, že tady mám zajištěný ten motor, tak se mi to nemůže roztočit. Co tam máme dál? Kalibrace surf. Tady mám nastaveno to v podstatě všechno, co se týče těch jednotlivých kanálů. Takže subtrimming, koncové body, reverserva a tak dále, servobalancer, když budeme chtít upravit vlastně dráhu serva na tom daném kanále. Fantazii se mezi nakladou, je to pod jednou jedinou obrazovkou. Tak, já teďka vypnu vrtulník. Pozor, nemáš nabité baterie. Alarm, ztráta signálu. Tak, jasně, teď na mě bude strašně křičet. Ztráta signálu. Já to vypnu a zapnu. Ahoj, tatínku. Tak, můžete si nastavit předletový pozice jednotlivých kniplů. Tak a já vám ukážu jednu věc, která je velmi sympatická. A to je analýza dat. Samozřejmě všechny data se ukládají sem do vysílačky na SD kartu. Co vy můžete s těmi daty dělat? Samozřejmě ve chvíli, kdy vás to nezajímá, tak není co řešit. A je dobré mít třeba různé alarmy, kdyby se něco dělo. Takže já tam mám třeba alarm na vysokou teplotu, takže když dosáhne regulátor 90 stupňů, tak to na mě začne křičet. Něco ve smyslu, pozor, vysoká teplota regulátoru. Když dosáhnu nějakou kapacitu, tak to na mě začne řvát. Pozor, vyčerpaná kapacita, můžeme si to jenom v rychlosti ukázat. Ty jednotlivé hlášky. Tady jsou alarmy. Když se podíváme na třeba kapacitu, mám nastaveno 3700 mAh a začne hlásit tohleto. Pozor. Alarm, překročena kapacita baterie. A tohle prostě bude na mě křičet. To samé, a já třeba baterky, to už znáte, teplota. Alarm, vysoká teplota A. Jo, a můžete si tam nastavit, co chcete. Jo. Alarm, nízké napětí přijímače. A nebo si namluvte, co chcete, jo. Tady jste si všimli, že tohle mám, to odjištění. Pozor, motor je odjištěný. Motor je bezpečně zajištěný. Jo, to jsem si nahrál sám, jo, takže můžete si nahrát i svoje vlastní, co chcete. Tak, já jsem vám chtěl ale ukázat v tom hlavním menu, tak. Jo, tady je moje menu, analýza dat a podíváme se. Ty jednotlivé logy jsou krásně rozvrstvený, vypadá to následovně. Chci se podívat na 18.2. a teď tady vidím, kdy bylo letěno, s jakým vrtulníkem a podle velikosti můžu i odhadnout, jak dlouho jsem letěl. Tak, tady ten první model, jo, tenhle log z 11 hodin 31 minut s tím goblinem, jsem dělal jeden pokus.
Udělal jsem pokus, že jsem jednu anténu schoval do rámu, vyloženě jsem ji zaskládal karbonem, jo, v podstatě. Tak. A já se tady můžu vybrat 3 parametry, které budu prohlížet. Vidíte, že těch parametrů, které můžu prohlížet, je strašně moc. Mě ale teď zajímá, RX to je přijímač, anténa 1, 2 a kvalita. Tak dáme anténu 1, anténu 2 a kvalita signálu. Teď se na to podíváme. A tady vidíte, že anténa 1 a anténa 2. Anténa 1 a kvalita signálu. Jo? Anténa 1, to byla ta schovaná anténa. A tady je vidět, že 9 je maximální hodnota, ale ta hodnota šla až na nějakých 5, jo, dejme tomu. Což samozřejmě odpovídá tomu, co jsem udělal, jo? Že tu anténu jsem schoval do karbonu a do rámu a ještě prostě tak, aby měla opravdu co nejhorší signál. Ale dobrý na tom je, že když půjdu na tu kvalitu signálu, což je to nejdůležitější fyzicky, tak stejně si s tím poradil vlastně a ty hodnoty jsou prostě řádově okolo 90, jo? To jsou nějaké nejmenší hodnoty 88%. Já ale si vyberu jiný log, když jsem to potom upravil, dal jsem tu anténu normálně, tak se tady podíváme tady z 11 hodin 11 minut dneska a podíváme se na ten log. Tada, anténa 1, vidíte, jak je krásně čisťonka. Ty nejmenší hodnoty jsou prostě nějakých 7, jinak běžně je to okolo 8. Anténa 2, tak ta byla vytažena už předtím. Kvalita signálu, jak vidíte, tak je mnohem víc konstantní, ale stále prostě i předtím byla na tom velmi dobře. My se můžeme podívat na něco jiného, můžeme se podívat na třeba, jak jsou na tom baterky. Takže napětí baterek. Druhá hodnota se podíváme na proud motoru a podíváme se na otáčky. To jsou takové asi standardní hodnoty. Řekneme OK, zobraz mi to z toho logu. Můžeme se ještě podívat jednou, co to je za log. Z 22.2014 a v kolik hodin, podíváme se na ten log, 11 hodin a 1 minuta. Tada, zobraz mi to. Tak, napětí baterky. Tak tady je to vidět, že to není až tak zlý s těma baterkama. Ke konci to tady šlo na nějakých 42,5 V, 45 to je, myslím si, že baterky jsou ve velmi dobrém stavu. Podíváme se na proud motoru, no tak tady už je to poněkud zajímavý. Tady vlastně ta špička je někde okolo těch 150 A, takhle to vypadá. Podíváme se dál na otáčky, jak jsou drženy otáčky, takže pro mě ten idle 1, protože vím, že jsem měl idle 1, tak jsou to nějaké otáčky 1960 a dívejte se, jak to krásně drží ten kosmik. Jo, až potom vlastně na těsně vypnutí motoru, že vlastně šlo dolů. Podíváme se na ty otáčky, respektive na ten záznam jiný. Zase baterky, tady jsou naprosto v pořádku. Podíváme se na proud motoru, podíváme se na otáčky. Já bych se chtěl podívat na ty druhý, že si nepamatuju, jaké byly otáčky. To je ončo. Takže já jsem šel idle 1 a idle 2. A vidím, že idle 1 je nějaký 1900 a idle 2 je 2100. Jo? V podstatě vy si můžete tady prohlížet jakýkoliv data chcete. Jo, máte 3 parametry a prostě se dívejte. Takže když se podíváme na proud backu, teď se budeme dívat na napětí backu a hned na to se podíváme na teplota backu. To jsou věci třeba, které mě zajímají. Nebo PWM. Podíváme se PWM motoru. Jak je otevřený regulátor. Tada, tak. Proud backu, tak vidíme, že v podstatě hodně nízko, maximálně ten back šel na nějakých 5,8 A. Považuji za velmi dobrý. Napětí, tak tady asi není co řešit, tam v podstatě to je rovná křivka. Kontrolnik si s tím umí poradit. No a tady vidím, jak vlastně PWM motoru, jak se otvíral regulátor. Mám dostatek prostoru. Když se podíváme na nějaký jiný log, třeba z dneška, když jsem tomu trošku dal, tak se podíváme, ano, back trošku lítal, napětí backu ale samozřejmě zůstává a to PWM, podívejte se, zůstalo prostě daleko pod 100, takže jsem lítal hodně pod možnosti toho regulátoru. Je to velice sympatická záležitost, co se týče analýzy dat, nepotřebujete počítač, nepotřebujete nic, samozřejmě můžete se to vytáhnout do počítače a dívat se na to detailu, a já si myslím, že tohle je naprosto dostačující, abyste zjistili, kde se děje, jak se co děje, jestli je všechno v pořádku rovnou na letišti. Vy třeba s těma anténama, to mi přijde velice sympatický, protože víte, jak máte dobře rozmístěné antény a můžete předejít jakýmkoliv problémům, které by mohly nastat. Co bychom si ještě ukázali? V podstatě těch funkcí, co to umí, je mraky.
Jo, tohle jenom jsem vám v rychlosti chtěl ukázat, jak si s tím můžete pohrát a co to všechno umí a jak jednoduše se s tím dá pracovat. Samozřejmě to, co je na tom velice zajímavý, tak je celý ten hardware. Krásně se drží v ruce. Docela zajímavé je, jak je tohleto celé zapuštěné a vy vlastně, a když pohybujete kniply, tak nic vám nepřekáží, takže se to velice hezky drží buď pro palce, nebo jako to držím já, že si to takhle držím. Jo, kniply, to chce si vyzkoušet. Poproste někoho, kdo by to mohl mít v ruce, a kdo by vám to mohl půjčit. Je to jako když... Je to velmi přesný, ale přitom necítíte žádný odpor. Jo? Je to nádherně jemňoučký. Tím, že to je celé v kovu, tak se dá velmi přesně nastavit tuhost celých kniplů. Není to jak s plastem, že trošku pohnete tím šroubkem na utahování a jednou to je víc tuhý, potom míň tuhý, ale něco mezi tím tam nenastavíte, protože prostě se vám ten plast kroutí. Tady jakýkoliv malý pohnutí toho utahovacího šroubku na jakýmkoliv kniplu okamžitě poznáte, takže velice jemně si můžete nastavit. Když se podíváte na ty kniply mám dost krátky, takže opravdu si myslím, že není problém pro jakýkoliv prsty si přizpůsobit. Jo, já to mám tímhletím způsobem velmi dobře udělaný a mně se to takhle líbí. Když to visí, tak to visí velice vyrovnaně, je to vyvážený, není potřeba si s tím nějak hrát a celý mi to přijde v podstatě jako úplně z jiného světa v porovnání s ostatními vysílačkami, co se týče hardwareu. Tady v tohle chvíli si myslím, že není o čem diskutovat. Jo. Všechny tyhle tlačítka jsou v kovu, v podstatě tady na tom plastově moc není. Plastový je ten kroužek, ale ten prostředek už je kovový. A potom plastový jsou tady tyhle páčky. A ještě plastový tuším je tady kraj z toho rámu. To je v podstatě celý plast, jinak všechno vevnitř je vlastně kovový. Jo, ještě jsem zapomněl, tady ty držáky, respektive podpory, tak jsou gumový. Velmi hezky se to za ně drží a neklouže to v ruce. Jo, tady se mi teďka přepínají ty jednotlivý obrazovky. Jsou to blbosti, ale potěší. Ještě si můžeme projít to menu, když máme chvilku času. Základní menu, takže model, průvodce nastavení vrtulníku, zkusím si v rychlosti nastavit vrtulník. Takže nový model, bude to, název mu dáme a bude to vrtulník, když už jsme u těch vrtulníků. Jo, trošku zazumujeme. Tak, další. Jaká serva máme? 3, 2, 4, bla, bla, bla. Běžně máme mechanická pro bezpádlové systémy. Kolik máme gyru? Nebo governor? Já mám 2 gyra, gyro vrtulky a gyro hlavy. Gyro 3 používat nebudu. Můžu si tady rozházet ty jednotlivé funkce, můžu si rozházet ovladače. Když bych chtěl změnit mod nebo cokoliv, můžu si prostě změnit. Takže motor budu ovládat. Je to blbost, jo? Ale budu to ovládat tady tímhletím vpravo. Tímhle budu ovládat motor. Ovladač je, vymaž tenhle pohnout, cvak a najednou ovládám motor tímhle ovladačem. Jednoduchý. Jdeme dál. Další. Můžu přiřadit serva, můžu si je rozházet po kanálech, jak se mi zlíbí. Já tohle dělat nebudu, takže dáme další. Vytvořit a vybrat model. Ano. Teď si můžeme kalibrovat serva. Takže v podstatě můžeme subtrimy, koncové body, limity, a to jsem přijel moc. Můžeme reverzovat servo u všech jednotlivých kanálů. Takže tady mám jednotlivé kanály. Jo, můžu mezi nimi přepínat, vidím jejich čísla. Hotovo. A teď jsme u vrtulníku, takže Swash Mix můžeme nastavit. Letové režimy. Chceš připravit standardní? Ano. Ale můžete si tady přidat další letový režim a další letový režim. Jo, kopírozy. Ano. A těch letových režimů si dejte, nevím, kolik chcete, jo. Ono je to asi nějak limitovaný, ale já jsem do toho limitu nikdy nedosáhl. Jo, takže si můžete tady mít třeba, nevím, 10 letových režimů. Nevidím v tom smysl, ale fantazii se meze nekladou. A můžete si pro ten každý letový režim vybrat i co vám přehraje. Teda, co vám bude hrát.
Takže třeba my si tady dáme, vybereme si něco, tady, termika, to je jedno. Jo, takže ve chvíli termika, jo, nebo něco jiného, to je jedno. To máme idle nějaký, tak asi idle. Idle 2. Dobrý, třeba. Takže ve chvíli, kdy přepnu, tak mi to přehraje ten, jasně, vybral jsem blbý, ale to je jedno pro tu ukázku, to stačí. Křivky funkcí, tak si můžeme vybrat pro motor a tak dále a tak dále. Křivka plynu, tady je to přednastavení, křivka plynu a rovnou jdete do křivky plynu, upravte si podle libosti pro jednotlivý letový režim. Křivka kolektivu, chcete jeden křivku kolektivu nebo chcete křivky kolektivu pro jednotlivý letový režimu. Já chci nezávisle, pro každý letový režim zvlášť. Takže tady vlastně teďka mám režim výchozí a pak by byl idle 1, idle 2 a tady se mi bude měnit křivka. A poslední věc nastavení gyra. Já jsem si vybral 2 gyra, nastavím si gyra podle libosti, prostě nějaký zisky. No, dám OK. No v podstatě mám nastaveno. Teď už si můžu jenom přizpůsobit obrazovku. Přizpůsobíme si obrazovku. Co chceme vidět? Údaje na obrazovce. Tak. Šup. Chci vidět letový režimy a chci je mít velký. OK. Novej. Chci teďka vidět letový čas, nebo nějaký stopky, které by tam byly. Nejdřív si vytvoříme stopky. Stopky vytvoříme, nový stopky, nazveme to stopky. A těch stopek si můžete udělat jakýchkoliv chcete. Stopky, hotovo. Ta hodnota bude třeba 5 minut. OK. Spínač bude pro mě autorotace. Cvak, autorotace bude spínač stopek. Hotovo, OK. Takže máme jedny stopky a údaje na hlavní obrazovce a přidáme si, že to budou stopky, tady stopky. Hotovo a tady si přidáme ještě jeden, třeba já nevím, baterie přijímače. Bum. Ty stopky si chci zvětšit, protože na ně nevidím a chci si je dát první, ještě před letový režimy. Tada, takhle to vypadá. Teďka je výchozí, já nevím, jestli mám někde nějaký letový režimy, to jsem si ani nepřiřadil, jo. Ani nevím, na kterým jsou přepínači, ale a teď se fantazii meze nekladou. Takhle se dá hrát z Yeti DS16. Umí toho mnohem víc, ale já jsem vám chtěl ukázat jenom základ, abyste měli představu, že to rádio podle mě má budoucnost, ať co se týče hardwaru, tak i co se týče softwaru.